Milí přátelé, tak dnes nás čeká Giuseppe Verdi. Musím se přiznat s odzbrojující upřímností, že s tímhle pánem mám malinko problém a s většinou jeho tvorby. Už mi to mnohokrát vysvětlovali. Verdi žil v době, kdy Itálie bojovala proti nadvládě Rakouska. A on stanul v čele hnutí mladých vlastenců, pro něž psal hudbu, která musela být zapamatovatelná. Zapamatovatelná pro nejširší vrstvy revolučního obyvatelstva. Takže, co je potřeba? No, musí tam být melodie, které jsou snadno zapamatovatelné. Takže samozřejmě... No, to je nádhera. No jo, ale co ten doprovod? Mcaca, mcaca. Stačí to pro operu? Já tady mluvím o hodnotě, které se říká prokomponovanost. Vzpomeňme na Mozartovu Figarovou svatbu nebo na Dona Giovanniho. Tam jsou také takovéhle melodie. Ale co se děje pod nimi, v tom orchestru? Jak se ten doprovod stále proměňuje barevně, rytmicky? Nemluvě o Richardu Wagnerovi, kde orchestr hraje to, co se odehrává v hlavě jednajících postav. No ale tady je mcaca, mcaca. Stačí tohleto? No, Verdi mu to stačilo na většinu života. S těmito operami politicky zabarvenými měl obrovský úspěch, úžasně zbohatnul a stal se i politikem. No ale v 60. roce svého života se stal zlom. Umřel jeho přítel, básník italský, a on se rozhodl mu napsat rekviem. A tady jako by si vzpomněl na všechno, co ve své hudbě zanedbal a vystavil monumentální celek, ve kterém je všechno, co se Verdi za svůj život naučil. Čili je to operní autor. To znamená, jsou tam nádherné melodie, ovšem obsah těch duchovních slov latinských se propisuje do toho, co dělá orchestr. Jsou tam dramatické scény, jako třeba Dies Irae s těmi obrovitými ránami do velkého bubnu. A pak jsou tam velké polyfonní pasáže, v nichž zborové, v nichž najdeme i naprosto strhující fugy. Ta jedna má takové sestupné téma. Liberame Domine, osvoboď mě, pane. A to je něco, co jsme od Verdiho, pokud jsme bychom sledovali jeho život paralelně s ním, tak bychom naprosto nemohli čekat. To je tak složitá a prokomponovaná hudba, že to stojí za to. Verdi potom v 60. roce života napsal několik takovýchto věcí, které jsou takhle vykomponované do posledních detailů, jako by chtěl dohnat to, co zanedbával celý život. Tam najdeme Quattro Pezzi Sacri, zborové věci, ale také Falstaffa, operu, která se postupně nerozjíždí, nezačíná nějakou předehrou. Ona vlastně ani nezačíná, ona prostě exploduje. Puste si Falstaffa, ten začátek vás chytne a už nepustí. A to je prototyp dokonale prokomponované opery, prokomponovanější než zase u všech ostatních autorů. V tom, jak tohle tu hodnotu Verdi zanedbával, tak teď ji absolutně překonal všechny ostatní. Nezapomeňme na to, že Requiem je zádušní mše za zemřelé. Takže je trošku absurdní, když některý festival zařadí tuhle dílo na začátek nebo na konec jako slavnostní skladbu. Ne, je to skutečně katolická bohoslužba za zemřelé. Čeká nás krásný zážitek a člověk si jenom říká, že je možná škoda, že takto se svým talentem nezacházel Verdi celý život.